Miloš Hubáček, Titanic. Část jedenáctá. Reichtoller cestou zahledl amerického podnikatele a finančníka Izidora Strause s manželkou a u palub, palubní nástavby. Oba staří manželé byli zažal zabrání v živý hovor a nezdálo se, že by je nějak znepokojoval či zrušoval fakt, který byl už mnohem jasný. Že se obrovitý parník Potápí. Mohu vás doprovodit do člunu? Otázal se Lightoller paní Strauzové. Myslím, že zatím zůstanu zde odpověděla. Proč bys s ním nešla? pobízel Strauss. Ne, ještě ne s úsměvem odmítla. Lightoller neměl čas někoho přesvědčovat, ale snažili se o to jiní. Plukovník Archibald Gracie, mladý Hugh Wulner, a několik dalších přátel a známých přemlouvali paní Štrausovou, aby se uchýlila do záchraného člunu. Na chvíli se zdálo, že uspěli. Paní Štrausová se dokonce k jednomu člunu odebrala, ale pak si to rozmyslela. Ne, pravila. Neodejdu od svého manžela. Spolu jsme žili a spolu zemřeme. Plukovník Gracie se obrátil na Izodra Štrauze s nadějí, že se mu podaří zapůsobit na něj. Chtěl, aby se vzhledem k jeho věku a bezmocnosti učinila výjimka a bylo mu dovoleno nastoupit do člunu s manželkou. Ale starý multimilionář byl též neobrom. Ne, řekl. Nepřeji si ve svůj prospěch nic, co není poskytnuto i ostatním. Pode Izidor i Ida Strausovi odešli na palubu A, kde usedli na zasklené verandě do proutěných křesel v naprostém klidu očekávající svůj osud. Ani později snaha přátel, aby změnili rozhodnutí, neměla úspěch. Na člunovou palubu přišli už jen jednou, a to když doprovázeli do záchaného člunu komornou paní Strauzovou. Stejně jako v případě Strauzových, Lightoller neuspěl ani u mladé kanadské dvojice manželů Ellisonových z Montrealu kterou uviděl i s dítětem sedět na krytu větráku. Dovolíte, abych vás umístil v některém z člunů? Otázal se mladé ženy. V žádném případě, zněla rozhodná odpověď. Spolu jsme začali a bude-li to nutné, spolu i skončíme. Žádné přesvědčování nedokázalo pohnout paní Ellisonovou, aby se odloučila od manžela. Naposled byli viděni osamoceně stranou od velkého houfu na člunové palubě. Hudson J. Ellison objímal svou ženu a tříletá dcerka Lorén se držela matčiny sukně. Z této rodiny cestujících první třídou se zachránil jen maličký syn Trevers díky tomu, že jejich, jeho chůva vzala a vezmatku od Alisonových byla oddělena i s dítětem v náručí a nastoupila do jednoho z šunů. Po odpálení raket už bylo všem jasné, že Titanic je na tom velmi zlé. I největší optimisté, dosud stále spolíhající na jeho nepotopitelnost, vystřízlivěli. Skončili žertíky a rozverné komentáře o přehnaných obavách kapitána Smise, obliče je zvážnil. Do člunu začaly nastupovat ženy, které ještě před chvílí odmítali nebo váhali. Přiváděli je jejich manželé, o osamocené ženy se starili jejich známí nebo společníci z předchozích dnů, naplněných pohodou a bezstarostnost. Některé se chovali klidně, Přijeli toto opatření jako nevyhnutelnost, které nelze odporovat, ale docházelo i k dramatickým a srdcerým scénám. Paní Douglasová prosila svého manžela, Volce, musíš jít se mnou. Ne, odpověděl Walter D. Douglas, musím se chovat jako chlap. To je v pořádku, děvčátko, uklidňoval 19-letý 19 novomanžel Daniel V. Mervin svoji ještě mladší ženu. Tydy a já tu ještě chvíli zůstanu. Nikdo neslyšel, že mi padlo jediné slovo mezi manželi Cavendishovým. Tarel Cavendish dvakrát políbil svou ženu a zmizel v zástupu ostatních mužů. Buď statečná, ať se stane cokoliv. Buď statečná, byla poslední slova doktora V.T. Minehne, který já řekl své ženě. Uvidíme se později, volal s úsměvem o závradlí Adolf Díker, na svou manželku nastupující do člunu. Jiný z cestujících první třídy, Mark Fortune, vzal cenosti, které měla u sebe jeho žena a uložil je do kopec se slovy Postarám se o to, my nasedneme do příštího člunu. Poté se synem Charlesem sledoval, jak paní Fortunová s dcerami Ethel, Alici a Mabel přelezají zábradlí do záchranného člunu. Charlesy, postarej se o otce, ještě zavolalo jedno z děvčat na bratra. Ocelářský magnát Arthur Rayerson byl nucen vůči své ženě použít důraznějších přesvědčovacích prostředků, aby ji přiměl nastoupit do člunu. Kategoricky pravil, musíš poslechnout rozkazy. Když řekli ženy a děti do člunu, musíš nastoupit, jak na tebe přijde řada. Já to zůstanu s Jackem Tyerem. Postaráme se o sebe. Manžele Majerovi z New Yorku ani ve vypjaté situaci nechtěli porušit společenská pravidla a dohadovat se na očích ostatním v okamžiku, kdy paní Majerová odmítla rozloučit se se svým mužem. Ode odebrali se proto do kabiny a tam se dohodli, že paní Majerová, především s ohledem na malého synka, který na ně čekal v New Yorku, nastoupí do člunu a manžel slíbil, že ji bude následovat později. Lisien P. Smith z Filadelfie také nemohl překonat odpor své ženy, a přiměty ke vstupu do záchranného člověka. Když energetická, energická paní Smyslová zahledla kapitána, rozhodla se vzít situaci do svých rukou. Přišla k němu a začala mu vysvětlovat, že nemá nikoho jiného na světě kromě svého muže a žádala, aby mohl jít s kapitán s megafonem v ruce se na ženu ani nepodíval, místo toho zvedl meda megafon k a zavolal. Ženy a děti první. Byla to jasná odpověď a Lissy P. Smith, který postup své ženy neschvaloval, ji také tak pochopil. Přikročil k vediteli lodi a omluvně pravil. Zapomeňte na to, kapitáne. Já se postarám, aby nastoupila do Poté se obrátil ke své ženě a řekl velmi důrazně. Nikdy jsem nepředpokládal, že tě budu muset žádat, abys mě poslechla. Ale v tomto případě musíš. Je pouze věcí formy, že děti a ženy nastupují první. Loď je dostatečně vybavena a všichni se zachrání. Na spytavou otázku, zda je zcela upřímný, Lysien Smith pevně odpověděl. Ano, na to se manželé Smithovi rozloučili a když člun klesal k hladině, Lysien Smith ještě z paluby na svou ženu volal. Dej si ruce do kapes, je dnes velmi chladno. Byly případy, kdy slova nestačila. A nezbývalo než sáhnout k tvrdším prostředkům. Pani Charlotu Kolejrovou museli dva námořníci do člunu od jejího manžela doslova odvléci. Selinei Jazberková až ve člunu zjistila, že její manžel není s ní. Křičela a pokoušela se dostat zpátky na palubu. Námořníci u jeřábu však ji začali spouštět a člun se snášel na hladinu zatímco zoufalá žena se marně snažila z něj vyskočit. Je to jen pár z mnoha a mnoha tragických a současně i hluboce dojímavých příběhů, které se odehrály na člunové palubě Titaniku v době mezi tři čtvrtě na jednou, když byl spuštěn první záchranný člun a dvěma hodinami, pěti minutami, kdy byl spuštěn poslední. Pro úplnost třeba říct, že nikdo z mužských aktérů výše popisovaných scén nebyl na seznamu zachráněných. Všichni tito cestující první třídy zájem. Jeden za druhým klesaly záchané čluny k nehybné hladě. V jednu hodinu to byl na pravé straně člun číslo tři. Paní G. Grahamovou s dcerou Margaretou a její přítelkyní slešnou Elizabeth Shutesovou, které cestovali sami, k němu dovedl Howard Case, ředitel londýnské pobočky petroliářského koncertu Vacuum Oil a Washington Augustus Roebling, dědic stavebního impéria svého otce. Už z člunu sledovala paní Grahamová Howarda Case, jak se zdánlivě bezstarostně opírá o zábradlí, zapaluje si cigaretu a mává. Snad i on zaslechl povzbuzující výrok jednoho z důstojníků, který prohlásil, že Titanic se nepotopí dřív než za 8 až 10 hodin a že už dlouho předtím k němu dorazí několik parníků přivolaných bezdrátovým telegrafem. Jak již bylo řečeno, na pravé straně člunové paluby, byli důstojníci k mužům velkorysejší. Tak do člunu číslo tři mohli nastoupit se svými dvěma komorníky i čtyři cestující první třídy. Nakladatel Henry Sleeper Harper dokonce i s pekinézem pojmenovaným Sun Jab Sen a egyptským tlumočníkem a průvodcem cizinců Hamadem Hasahem, kterého víceméně z rozmaru veze z Káhyry do New York. V posledním okamžiku vskočila do člunu ještě skupina topičů. Elizabeth Šutesová se později velmi kriticky vyjadřovala o chování příslušníků posádky i o jejich znalosti námořnického řemesla. Uvedla, že člun číslo 3 spouštěli takovým způsobem, že čekala, kdy jej ještě na lanech převrátí obdobně vzpomínalo na neskušenost příslušníku posádky i mnoho jiných žen. Aby se dostali do záchranných člunů, předstírali, že umějí zacházet s vesly, ale jak se ukázalo ve většině případů, to vůbec nebyla pravda. Ke člunu číslo 8 přišel kapitán Smith, který chtěl, aby člun byl co nejdříve spuštěn. Otázal se námořníka Jonese, zda je vypouštěcí zátka na svém místě, a když dostal kladnou odpověď, sám obsluhoval spolu s jedním stavardem přední rameno spouštěcího jeřávu a člun dosáhl hladiny bez potíží. Potom ale začaly problémy. Místa veslařů obsadili dva stavardi a jeden kuchař. Zápolili s vesly a obzvlášť jeden ze stavardů si se svým veslem vůbec neuměl poradit. Ženy jim museli pomáhat. Situace velké lodi se zhoršovalo minutu od minuty. Konstruktér Thomas Andrews přecházel po člunové palubě od jednoho člunu ke druhému a nabádal ženy, které se stále ještě nemohly rozhodnout, aby neprodleně nastupovaly do člunu. Dámy, pravil, musíte okamžitě nastoupit, nelze ztrácet ani okamžik. Nemůžete si vybírat člun, neváhejte, nastupte, rychle, nastupte. I druhý důstojník Leitoler už ztratil svou počáteční naději, že se Titanic přece jen udrží na vodě. Dokonce si mohl v pravidelných intervalech ověřovat, jak se zbývající čas krátí. Ve svých vzpomínkách o tom napsal: V době, kdy byl jeden člun spouštěn a další připravován, jsem si obvykle odskočil podívat se na dlouhé nouzové schodiště vedoucí přímo z člunové padlby dolů na palubu C. I když bylo vybudováno by proto, aby zkracovalo cestu posádce, mně nyní sloužilo k měření rychlosti, jakou stoupala voda a jak vysoko již byla. V tuto chvíli byla už přední paluba zaplavena. Pohled na studenou zelenou vodu strašidelně se plazící po schodišti zůru se mi vrnil do paměti. Krok za krokem se dostávala nahoru a poholcovala jedno za druhým eletická světla, která po nějakou dobu s hrůzně nadpřirozeným efektem zářila pod hladinou. Asi v jednu hodinu 12 minut byl spuštěn na pravé straně kutr číslo jedna. První důstojník Mardok přikázal dalšímu muži ze skupiny hlídek Jordy Simonsovi, aby do něj vskočil a upevnil vypouštěcí zátku. V tu chvíli přibíhaly dvě ženy – Lady Duff Gordonová a její francouzská sekretářka, slečna Frankanteliová. Za nimi přicházel Sir Cosmo Davgordon. Gordon. Obě ženy nastoupili a Sir Cosmo se otázal Mardoka, zda muže také dočnu. Ale samozřejmě, s radostí, údajně odpověděl první důstojník podle Syra Cosma. Nicméně daleko věrohodněji se jeví svědectví George Simonse který stál kousek vedle a uvedl, že Mardok pouze řekl, ano, skočte tam. Protože na dohled nebyly žádné jiné ženy, Mardok vyzval k nástupu do člunu i dva Američany, Abrahama Solomona a C.H. Štengela. Tělnatý Štengel přeléza zábradlí tak neohrabaně, že nakonec do člunu spadl jako žok. Mardok se neubránil smíchu a pravil. To je nejveselější věc, jakou jsem dnes večer viděl. Nikdo víc cestujících už školem člunu číslo jedna nebyl. Všechny čluny na této části paluby již byly spuštěny, a cestující se proto přesunuli k její zadní části, kde byly další čtyři záchranné čluny. A tak Mardo do něj umístil ještě šest topičů. Simoncovi rozkázal. Vezměte si tento člun na starost a postarejte se, ať všichni respektují vaše pokyny. Potom dal námořníkovi u jeřábu pokyn ke spuštění. Tak člun s kapacitou 40 lidí opouštěl palubu potápějícího se Titaniku s 12 lidmi, dvěma ženami a třemi muži první třídy a sedmi muži posádky. Mazač Walter Hurst, který po jeho spuštění z přední paluby sledoval, zabručel. Když už spouštějí ty čluny, tak by taky do nich mohli dát aspoň nějaké lidi. O něco později byl spouštěn člun číslo 9, první ze čtyřice umístěné na zadní části pravé strany člunové paluby. Někteří z manželů stále ještě měli problém, jak přimět svoje ženy k nastoupení. Pro pána boha, di pobízel manželku americký spisovatel Jacques Futrel, známý autor povídek a knih detektivního žánru, považovaný za amerického konena Doyla. Je to tvoje poslední příležitost, zdi, naléhal. Nakonec jeden z důstojníků beze všech ceremonií odtáhl paní Futrelovou do člunu. Za to jinak se choval jeden z topičů potloukající se kolem. Hodil do člunu svůj vak, skočil za ním a prohlásil, že jej poslal kapitán, aby převzal velení. Námořník Heinz jej z člunu doslova vyhodil. Když nastoupil ještě několik žen, začal člun klesat hladině. Bylo v něm i osm mužů z posádky. Jak se velká loď zvolna nořila do vody, důstojníci se snažili spuštění člunu urychlit, neboť nikdo nemohl s jistotou odhadnout, kolik času jí ještě zbývá. S obrovským množstvím vody v podpalubí se Titanic začal naklánět i na stranu a na levoboku mezi zábradlím člunové paluby a boky člunů již byla metrová mezera. Starší francouzka chtěla skočit do člunu číslo 10 a minula je. Naštěstí se ruchama, rukama zachytila za jeho obrubník a několika mužům se spojenými silami podařilo ji vytáhnout na nižší promenádní palubu. Vrátila se nahoru a druhý pokus již byl úspěšný. Děti už vůbec nemohly mezeru překonat a tak byly prostě do člunu házeny. Námořník Evans, jedno z nich zachytil zašaty v posledním zlomku vteřiny. Jak člun číslo 10 klesal, ještě do něj z paluby A skočil snědý muž, jeden z cestujících třetí třídy. Člun číslo 11 na pravé straně byl spuštěn na úroveň paluby A, kde čekal velký hou žen z druhé a ze třetí třídy. Jak dosáhl úrovně paluby, Pokoušela se do něj dostat úplně hysterická žena, balancující na zábradlí. Stewart Winter se jí snažil pomoci, ale zřejmě jej vůbec nevnímala. Když ji uchopil, strhla ho sebou a spadli do člunů oba. Paní Beckerová umístila do člunu číslo 11 svoje dvě malé děti a právě ve chvíli, když bez jakéhokoliv předchozího varování začal klesat. Prosím vás, puste mě za mými dětmi, křičela. Dva muži ji vysadili pře zábradlí a hodili do člunu. V tom si uvědomila, že její nejstarší dcera Ruth zůstala na palubě a ještě na ní stačila zavolat, aby nastoupila do dalšího člunu. Některý z důstojníků, zřejmě Mardok, se nahnul na zábradlí a volal domů. Je v člunu námořník! Protože se neozvala žádná odpověď, námořník Bryce vyskočil na ramena spouštěcího jeřábu a po vysícím provaze sklouzl dolů. V člunu číslo 11 bylo 70 osob, nejvyšší počet ze všech. Jak se později ukázalo, kromě Brajse tam bylo dalších 8 členů posádky. V tutéž dobu byl na druhé straně palby spuštěn člun číslo 12 se 40 ženami a dětmi a dvěma členy posádky. Jak obíhal čas, ubíhalo ochoty přesvědčovat ženy odmítající nastoupit do zbývajících záchranných člunů. Když byl kolem jedné hodiny 27 minut spuštěn na pravé straně člun číslo 13, korpulentní dáma hlasitě protestovala. Nedávejte mě do toho člunu, já nechci do člunu, nikdy v životě jsem nebyla v otevřeném člunu. Steward Ray z jídelny první třídy rázně zasáhl. Musíte jít a uděláte dobře, když budete mlčet. Krátce na to Ray zahlédl nedaleko postávajícího doktora Washingtona Dodge. Přistoupil k němu a otázal se, zda jeho žena a dítě jsou již bezpečí. Dodge odpověděl, že ano a Rayovi se viditelně ulevilo, nebo se cítil za osud Dodgeových dětí do jisté míry odpovědný. On je totiž obsluhoval na Olympiku při cestě do Amerik z Ameriky do Anglie a on je přesvědčil, aby ke zpáteční cestě zvolili právě Titanic, zázrak, techniky a pohod. A na Titaniku se také sešli. Teď ovšem bylo třeba jednat. Stewart proto pravil. Bude lepší, když nastoupíte i vy. A postrčil vošik na Dodge, ke člunu číslo 13, do kterého vstoupil spolu s ním. V následujícím okamžiku Ray chytil do náručí dítě, kterému z paluby někdo hodil zabalené v dece. Kdo se o to dítě postará? Obrátil se na ženy v čunu. Jedna z nich se přihlásila a stěvarty dítě podal. Dvanáctiletá Ruth Beckerová přistoupila k jednomu z důstojníků s otázkou, zda smí nastoupit. Samozřejmě, odpověděl. Ve stejnou dobu se na pravé straně paluby rozšířila pověst, že na levé straně mohou nastupovat do záchanej šunů i muži. Jak vznikl výbuch? protože na levé straně dohlížel na spouštění druhý důstojník Leichtoller, který kromě členů posádky potřebných k obsluze a řízení člunu zásadně do nich muže nepouštěl. Fáma však měla za následek, že všichni, téměř všichni muži se z pravé strany člunové palovy přesunuli na levou, a na pravou boku zůstali jen dva nebo tři, mezi nimi londýnský učitel Lawrence Beasley. Kousek od něj přistoupil k zábradlí první důstojník Mardok a volal na námořníky ve spouštěných čunech. Když budete na hladině, veslujte ke dveřím lodních můstků a čekejte na rozkazy. Ano, pane, ozval se odpověď. Ve skutečnosti však záměr doplňovat čluny ze dveří na nižších palubách vyzněl zcela na prázdno. Dveře nebyly nikde otevřeny s největší pravděpodobností i toto zaveděl nedostatečný výsvik posádky. A tak čluny, které měly převzít cestující ze spodních palub, v mnoha případech odlou, od lodi odplouvaly, aniž byly plně obsazeny. Ti cestující, kdo poslechli pokyn, aby sešli na nižší paluby a do člunů nastoupili odtud, se ocitli ztraceni a zapomenuti v obrovských vyprázdněných prostorách, a někteří z nich se dostali i do vážných potíž. Například skupina, ve které byli manželé k s malým synem Aldenem, sešla na polubu C a někdo, kdo o jejich přítomnosti nevěděl, za nimi zavřel dveře chodby. Měli velké štěstí, že několik mužů, zdržujících se na palubě B, uslyšelo jejich volání a spustili jim průlezem železný žebřík, po kterém se Coldwellovi a ostatním dostali do ne z nebezpečné pasti. Coldwellovi nakonec nastoupili do člunu číslo 13. Důstojník řídící spouštění tohoto člunu jej po částečném zaplnění na člunové padlbě přikázal ještě zastavit na úrovni paluby A. Tam do něj přilezlo přes zábrady dalších asi osm žen. To už byl obsazen zhruba 50 ženami a několika muži dvěma cestujícími a z posádky pěti topiči, třemi stevardy a jedním puchařem. Lawrence Beasley stál na člové palubě a když ze zdola uslyšel opakující se volání ještě nějaké ženy, nahnul se přes zábradlí a z člunu jej zahlédl jeden z členů posádky. Jsou na vaší palubě nějaké ženy? otázal se. Ne, odpověděl Beasley. V tom případě skočte dolů. Místy si sedl na okraju paluby a skočil. Když se sbíral ze dna člunu, slyšel, jak někdo volá. Počkejte moment, ještě jsou tu dvě ženy. Za okamžik obě přelezli přes zábradlí a šťastně se dostali do člunu. Byly to dvě cestující třetí třídy, které se po dlouhém čekání v by nakonec vydali po nahoru k záchraně. Když už byl vydán rozkaz spouštět, ještě přiběhl jeden muž s manželkou a s dítětem a i jim se v poslední vteřině podařilo do člunu nastoupit. Spouštěný člun číslo 13 však provázela nezávědníhodná nezávědní, dobrodružství a chybělo málo, aby skončilo katastrofou. Zpočátku se všechno zdálo v pořádku. Člun klesal metr za metrem. Bylo slyšet, jak Jana Lana vrzají při průchodu kladkovými bloky ze zdola volali nahoru na muže u ramenu jeřávu. Spustit záď a spustit přijít. Podle toho, který konec člunu se dostal níž. A spouštět celý když byl člun v rovině. Člun se zátěží šedesáti lidí zvol klesal podél mohutného boku Titaniku a míl řady osvětlených oken opuštěných kabin a salonů. Praxe, na kterou pod tlakem okolností důstojníci Titaniku přistoupili, to jest spouštět ze značné výšky čluny už plně obsazené, nebyla ověřena. A bylo velkým úspěchem, že se během záchranných prací ani jeden z nich nepřevrátil, nerozlomil a že vydrželi i lana a jeřávy. Bylo skutečně štěstí, že šlo o čluny moderní konstrukce a nové bylo i celé spouštěcí zařízení se silnými lany. Důstojníci a námořníci si však byli po celou dobu hrozícího nebezpečí vědomi a jejich nervy byly bezesporu napjaty stejně jako přetížená spouštěcí lana. Lorenz Beasley se ve svých vzpomínkách této stránky věci dotýká a jeho slova jsou objektivním oceněním práce mužů obsluhujících spouštěcí jeřáby. Jeden zkušený důstojník mi vyprávěl, že viděl spouštění záchranného čunu za denního světla, za klidného počasí a za situace, kdy loď byla uvázána v doku. Nebyl v něm nikdo jiný než vycvičená posádka a spouštěcí lana obsluhovali zkušení námořníci. Přesto se převrátil, a posádka vypadla po hlavě do moře. Srovnejte tyto podmínky s těmi, které vlály na Titaniku ono pondělí ve tři čtvrtě na jednu ráno, a není možné neocenit, že ať byli příslušníci posádky spouštějící čluny zkušení nebo ne, ať absolvovali potřebný výcvik nebo ne, vykonávali svoje povinnosti obdivuhodně. Nemohu se ubránit pocitu nejhlubší vděčnosti vůči těm dvěma námořníkům, kteří stáli nad námi ulan a spouštěli nás na hladinu. Nepředpokládám, že byli mezi zachráněni. Jak se člun číslo 13 pomalu blížil k hladině, Lawrence Beasley a ostatní si uvědomovali, že mají štěstí byla naprosto klidná a trup obrovitého parníku se ani ne. Bylo to velmi důležité, protože jen díky těmto podmínkám byl člun uchráněn výkyvů a nebezpečných nárazů na bok lodi, které za větrného počasí nebo na rozbouřeném moři by ho mohli rozstří, rozstříštit nebo alespoň vážně poškodit. Náhle však jeden z členů posádky člunu zvolal jsme přesně nad výpustí kondenzátoru. Nemůžeme v tom zůstat dlouho. Připravte se k uvolnění lan okamžitě, jak se dotkneme hladiny. Nad čarou ponoru bylo totiž z lodního boku vyvedeno potrubí o průměru 90 cm, které odvádělo vodu vznikající při srážení páry ve dvou hlavních lodních kondenzátorech. Přestože stroje již více než hodinu a půl nepracovaly, a ohně pod většinou kotlů už uhasly, potrubím stále unikalo množství vody plně dostačující k tomu, aby záchranný člun zaplavilo a převrátilo. Po obrovské námaze se vesly opřenými obok lodi několika mužům podařilo člun odstrčit mimo hlavní prout vytékající vody. Dosedl na hladinu a všichni začali hledat uvolňující závlačky závěsných lan. Někde byli ale nikdo nevěděl, kde. V tom okamžiku se někdo z cestujících podíval nahoru a zděšeně vykřikl. Výření vody dopadající z potruby na hladinu odplavilo člun poněkud stranou. Přímo pod právě spouštěný člun číslo 15. Všichni začali křičet, zastavte spouštění čísla 15. V člunu bylo pat, člunu číslo 15. Zoufalý pokřik ozývající se pár metrů pod nimi slyšeli, a sami začali volat na muže u spoučesího jeřávu. Tam ale zemi neslyšeli nic a tak člun číslo 15 klesal dál. Zdálo se, že katastrofa je neodvratná a když ne všichni, tak většina trosečníků v člunu číslo 13 bude rozmačkána. Situace už byla tak kritická, že se Lawrence Beasley a jeden z topičů s rukama opřeli odno člunu nad nimi, Jakoby bylo v jejich silách jej zadržet. Doslova v poslední vteřině vyskočil další stopičů s nožem v ruce a lano upevněné k zádi člun číslo 13 přeřezal. Býsli, který tuto dramatickou situaci popsal, neví, co se stalo na přídi, ale zřejmě to tež. Uvolněný člun byl vodou padající z výpustě okamžitě odplaven o kus dál a právě v tu chvíli dosedl na místo, na kterém se předtím nacházel, dopadl člun číslo 15. Ve stejnou dobu, kdy na pravé straně šel dolů člun číslo 13, na levé straně byl zařízení pátého důstojníka Loua spouštěn člun číslo 14. Od nárazu na ledovou horu uplynuly již téměř dvě hodiny. Většina záchranných šunu opustila loď a na člunové palubě, kde se doposud bez větších problémů dařilo udržovat kázen, se začala situace zhoršovat. Z paluby vystoupil velký hou cestujících třetí třídy a mnoho z nich vyděsil pohled na silně nakloněnou palubu a prázdné spouštěcí řávy. Stevardi a další příslušníci posádky sice vytvořili kolem posledních záchranných člunů kordón, kterým propouštěli jen ženy, ale napětí minuty od, minutu od minuty zrůstalo. Ke člunu číslo 14 se vrhla skupina mužů, prodrali se kordónem a nereagovali na příkazy námořníků. Snad protože většina z nich ani nerozuměla anglicky. Zastavili je až bocmanu pomocník námořník první třídy Joseph Skerot, který se jim postavil do cesty s pákou člunového kormidla rukou. Čun číslo 14 se rychle zaplňoval ženami a dětmi, převážně ze třetí třídy, které se teprve teď nahrnuli na člunovou palubu. Přes zábrady do člunu přilezl i mladý muž, spíš ještě chlapec, a schoval se mezi ženami, které se jej snažili skrýt. Neunikl však pozornosti pátého důstojníka Louva. Ten skočil do člunu, postavil mladíka na nohy a nařídil mu vrátit se na palubu. Když odmítl, Lou na něj nabízil revolver a pravil. Dávám ti deset vteřin k, k návratu na loď, jinak ti vystřelím mozek z hlavy. Chlapec prosil, aby mohl zůstat sunu. Lou změnil taktiku. Pro pána boha, buď chlap, přesvědčoval jej. Musíme přece zachránit ženy a děti. V tu chvíli malá holčička zatahala Loua za rukáv s ustrašenou prozbou. Pane, prosím vás, nezastřelte toho chudáka. Lou potřásl hlavou, dokonce se jí usmál a nakonec se mu přece jenom nějak podařilo dostat mladíka zpět na palou. Jenže téměř ve stejném okamžiku skočil do člunu jiný muž, kterého Lou vytáhl na palubu doslova za krk. Člun číslo 14 byl zaplněn, když se Lou obrátil na oporá stojícího šestého důstojníka Moodyho s upozorněním, že na jejich v straně již odpulo pět záchrany člunů, ale ani v jednom není důstojník. Tedy jeden z nich by měl nastoupit do člunu číslo 14. Můdy pravil, ať nastoupilou, že on počká na příští člun. V čísle 14 bylo přes 50 žen a dětí, námořník Scarot, dva stevardi, dva topiči a cestující C. Williams, známý anglický sportovec kterého Lou přibral, aby pomohl členům posádky sveslování. Později Lou zjistil, že do člunu proklouzl v ženském oblečení ještě jeden cestující, kterého označil jako Itala. Před americkým senátním podvýborem Lou o dramatických událostech provázející spouštění číslo 14 vypověděl. Jak člun začal klesat, čekal jsem, že se mi rozsype pod nohama. Skutečně jsem se bál. I když samozřejmě před nikým jsem nic nezmínil. Přeplnil jsem ten člun, ale věděl jsem, že určité riziko musím podstoupit. Tak jsem si myslel, musím se postarat o to, aby se do člunu už nikdo nedostal, nebo jinak se to stane. Bál jsem se, kdy přibrat třeba jen jedna osoba, že by mohlo zvýšení váhy rozevřít háky nebo způsobit něco jiného. Nikdo nemohl předvídat, co. Člověk se musel strachovat o sto a jednu věc. Proto jsem si řekl, že musí mít oči otevřeny. Jak jsme klesali kolem nekrytých palub, viděl jsem u zápradlí spoustu Italů. Všichni vypadali jako divoká zvířata připravení ke skoku. Vykřikl jsem pozor a vypálil z revolveru podél boku lodi. Mezi člunem a lodním bokem byla mezera asi 90 cm a já jsem vypálil ty výstřely s úmyslem nikoho nezranit a s jistotou, že jsem také nikoho nezranil. Myslím, že jsem vystřelil třikrát. Senátor Smith, vedoucí vyšetřování, se otázal. Jste si jist, že jste nikoho nezasáhl? Jsem si absolutně jist, odpověděl Když byl v jednu hodinu 35 minut pod dohledem prvního důstojníka Mardocha připravován ke spuštění člun číslo 15, poslední v řadě umístěné na pravé straně šunové paluby, i Mardok musel zasahovat proti davu mužů, který se nebezpečně přibližoval. Zastavili je až jeho kategorický rozkaz. Zpátky, zpátky, nejdříve ženy! Nastoupily ženy ze skupiny, kterou přivedl ze třetí třídy na člunovou palubu Stewart Hart. Potom byl člun spuštěn na úroveň paluby A k doplnění. Mladý švéd August E. Wennerstrom, cestující třetí třídou, tam přivedl z podpalobí několik švédských děvčat. Zůstal stát u zábradlí, pokuřoval cigaretu a sledoval, jak se člun ztrácí pod úrovní paloby. Přeplněný člun dosedl na hraninu ze 70 lidmi. Bylo v něm 53 žen a dětí, čtyři muži z řad cestujících a 13 členů posádky, včetně Stevarda Harta. Je vidět, že nejen pátý důstojník Lou, ale i Mardok nakonec neváhal postoupit riziko spojené se špouštěním přeplněných člunů. Už nebylo totiž vynutí, byli poslední. Téměř současně s člunem číslo 15 šel na protější levé straně člunové palovy dolů člun číslo 16, umístěný na, nej, na jejím nejzašším konci. Bylo v něm 50 žen a dětí z třetí třídy, šest příslušníků posádky, a ani jeden z mužských cestující. Spouštění tohoto člunu neprovázly žádné potíže. Pravděpodobně díky autorita, autoritě druhého důstojníka tolera, jehož jednoznačný příkaz, že nastoupit mohou jen ženy a děti, byl kolem stojícími muži respektován. V jednu hodinu 40 minut byl na pravé straně člunové paloby zavěšován na jeřáb, uvolněný po spuštění kutu číslo 1 První ze čtyř skládacích člunů Titaniku, člun C. Sotva byl připraven, vrhla se k němu skupina mužů, přelezeli zábradlí a snažili se za každou cenu nastoupit. Zasáhl první důstojník Mardok. Vytáhl z kapsy revolver, dvakrát vystřelil do vzduchu a křičel na vecelce, zmyste odtud, tu, vypadněte! Výstřely upoutali pozornost několika cestujících z levé stany paloby, mezi nimi i Hugha Wulnera a švédského námořního poručíka Bjernsterma Stefansona, kteří přiběhli a za ruce a za nohy vytahali muže z šunu na palubu. Teprve potom začaly nastupovat ženy a děti. S dvěma malými dětmi v náručí přišel Alfred Pierce z přípravny jídel třetí třídy a Mardok mu přikázal, aby též nastoupil. Některé ženy musely být do šunu doslova přenášeny, nebo dvě hodiny trvající napětí a prochlazení je zcela ochromily. Nastoupili i tři topiči a lodní holič Vajkman. Vrchní důstojník Wald zeptal, kdo je velitelem tohoto člunu. Na Češ? Nedaleko stojící kapitán Smith přikázal kormidelní Kolovovi, aby se ujal velení. Několikrát se ozvalo volání. Ještě nějaké ženy a děti? Protože se nikdo nepřihlásil, dal Mardo při příkaz ke spouštění. V tom okamžiku skočili do člun dva muži. Milionář William Carter a J. Bruce Ismay, generální ředitel White Star Line a prezident trustu IMM. Člun s 39 lidmi z toho pět pošátky začal klesat. V tu dobu již bylo naklonění Titaniku na levou stranu natolik výrazné, že obruba člunu drhla hlavice nýtu na ocelových plátech boku. Hrozilo nebezpečí, že jedna strana člunu bude roztrhána na cáry. A tak, kdo mohl, pomáhal jej odstrkovat od boku lodi a trvalo celých pět minut, než se dostal na hladinu. Muži usedli k veslům a člun pod velením kormidelníka Rowa zamířil za světlem nezmámé lodi, která již dvě hodiny stála bez pohybu ze ve vzdálenosti asi pěti mil, dva dílce nalevo od přídě potápějícího se titany. Po odplutí skládacího člunu C zůstala pravá strana člunové paluby prázdná. Spuštění skládacího člunu sledovali dva mladí muži postávající podál. Jedním byl 17 letý Jack Tyre a druhým jen o něco málo starší syn význačného soudce města Springfieldu ve státě Massachusetts, Milton C. Long. Oba se seznámili teprve tento večer u šálku kávy a po kolizi se Long, cestující sám, připojil k Tajerově rodině. V houfech lidí, kteří se více než hodinu schromáždili na palubě A, Jack a Milton ztratili prezidenta Pelncinovářských železnic a jeho ženu z dohledu a věřili, že už dávno nastoupili do záchranných člunů. Teď se oba mladíci domlouvali, co dělat, zda se mají pokusit dostat se do některého ze zbývajících šunů. Nakonec se rozhodli ještě vyčkat. Jack Tyre se však mýlil. Jeho otec nebyl ve člunu, ale stál v jiné části čunové paluby, opřen o zábradlí a rozmoval s Karencem Moorem, dalším ze skupiny milionářů. Oba chladně zvažovali situaci a došli k závěru, že jejich naděje na záchranu je Mizivá. Kromě dvou dřevinných šunů už bývali jen si skládací a dobře věděli, že na lodi je ještě mnoho žen. Nedělali si tedy žádné iluze a byli rozhodnuti chovat se až do konce ukázněně a statečně. I mnozí další si už uvědomovali nevyhnutelnost svého osudu. Americký reverend Robert Bettenman doprovodil k záchanému čunu svou švagrovou paní Adu Balsovou se slovy Jestli se už nesetkáme na tomto světě, setkáme se na tom, co přijde. Podali na památku svůj šátek a odešel. Majitel dolů a oceláren Benjamin Guggenheim předal na poslední chvíli Stavardovi, kterého znal a který nastupoval jako člen posádky do jednoho z čunu lístek. Kdyby se mi mělo něco stát, řekněte mé ženy, ženě, že jsem splnil svou povinnost, jak nejlépe jsem uměl. To už Guggenheim dávno na sobě neměl tlustý svetr a záchranou vestu, do kterých je zpočátku navlékl jeho kabinový steward Henry Samuel Etches. On i jeho komorník stáli na polubě oblečeny v dokonalých večerních oblecích. Oblékli jsme se do toho nejlepšího, vysvětloval. A jsme připraveni potopit se jako praví džentlmeni. Oporál postávala osamělá a smutná postava hazardní hráč J. Jates. Desítky nesmírně bohatých plutokratů, pravidelně cestujících na transatlantických parnících, přirozeně přitahovaly pozornost malé armády větších či menších podvodníků, hledajících příležitost, jak trochu ulehčit napěchovaným náprsním taškám a tlustým šekovým knížkám. Nebyla prakticky cesta, aby někdo z nich nebyl na palubě. Běžně se potom stávalo, že kuřáckým salónem velké lodi procházel hospodářský pomocník a oznamoval. Dámy a pánové, máme důvod se domnívat, že na palubě jsou hazardní hráči, aby si někdo nemohl později stěžovat, že nebyl varován. Přesto častokrát profesionální hráč Karet odcházel večer od stolu s výhrou až pět tisíc dolarů, což v prvních desetiletích 20. století představovalo slušné jmění. Tito hráči, samozřejmě cestující první třídou, se chovali a oblékali stejně vybraně jako jejich spolucestující a lodním hospodářům nezbývalo, než se s jejich přítomností smířit. Hospodář z velkých parníků Kunardovy společnosti o jednom z nich ve svých vzpomínkách hovoří jako o dokonalém gentlemanu, který na lodích Kunardu a White Star Line nadělal takové množství peněz, že nakonec mohl v pohodě odejít na odpočinek a o svých zážitcích napsat knihu. Ke konci své kariéry byl na luxusních parnicích tak znám, že už ani nešidil a byl mnoha cestujícími sám vyhledáván, aby s nimi hrál. Mohli potom svým přátelům vyprávět, jak kutná hazardní hra uprostřed oceánu. Jedním z těchto profesionálních hráčů Karet byl i J. Jates, který se ironii osudu zvolil ke svému pokoušení štěstí první plavbu skvělého Titaniku. Deset minut před druhou hodinou raní už dobře věděl, že tentokrát svou velkou hru prohrál. K jeho cti třeba říci, že to přijal jako muž. Jen jedné z žen nastupujících do záchranného čunu předal z kapesního kalendáře vytržený lístek se vzkazem. Jestli se zachráníte, informujte moji sestru, paní Adamsovou Swindley v Ohio, že jsem zahynul. J. H. Rogers. Zkaz podepsal jedním ze svých pracovních men. S tím, že není naděje, se už smířil i major Archibat, ocelářský magnát Arthur Rayerson i další cestující první třídy Walter Douglas. Stali na téměř opuštěné pravé člové paluby, a občas prohodili pár slov. Pět minut po skládacím šunu C byl na levé straně spuštěn kutr číslo 2, zavěšený na předním spouštěcím jeřábu. Na příkaz kapitána Smise převzali ho velení čtvrtý důstojník Bozor. Než začali do šlunu nastupovat ženy a děti, povšiml si druhý důstojník Lajktoler, like, že už je plný mužů. Cestujícím postávajícím kolem se zdálo, že jsou to povětšinou topiči. Lektor se rozčílil, namířil na ně revolver a začal křičet. Vypadněte, vy mizerní zbabělci! Nejraději bych vás všechny hodil přes palubu. Cestující první třídy paní Douglasová, která incident sledovala, později vyprávěla, jak po Leichtelerově výbuchu vylézela na polubu pěkná šňůra umouněných mužů. Teprve potom začali člun obsazovat ženy z dět. Do člunu nastoupilo asi 25 žen. Cestující Ibrahim Jusef s manželkou a s dvěma dětmi, Bogzal a tři členové posádky. Potom dal první důstojník Mardoch pokyn k jeho spuštění. Druhý důstojník Laik Toler se posteli podíval do šachty nouzového schodiště spojícího člunovou palubu s palubou C a zrozil se. Voda stoupala tak rychle, že mu bylo okamžitě jasné, že čas, který Titaniku zbývá, může počítat pouze na minuty. Otočil se a spěchal ke spoužitěcím jeřábům, co nejrychleji bylo třeba naložit a dostat na hladinu poslední dva záchané suny. Jen na chvíli se zastavil u skupinky mužů schromážených u prostředčenové paluby. U hromady vaků s vodními dokumenty stál hospodář McElroy, jeho dva pomocníci Barker a Denison, a spolu s nimi rodní lékař dr. Owlow a mladší lékař dr. Simpson. Lightoller už dávno odložil svůj plášť. Nyní měl na sobě jen pyžamo a přes něj kalhoty a svetr. I když bylo velmi chladno, na čele mu vystupovaly kapky potu, neboť téměř dvě hodiny byl v jednom kole. Za situace, kdy se hospodáři ostatní zimovřivně choulili, připadl nenapravitelnému vtipálkovi doktoru Simpsonovi pohled na rozehřátého druhého důstojníka natolik komický, že i tváří v tvář neodvratné záhubě si neodpustil, aby nezavolal. Ahoj, lejte, je ti teplo? A pak už bylo řečeno pouze jedno. S bohem. Mučky si podali ruce. Hned na to Lektoler odešel ke spouštěcím jeřávům. Poslední ze 16 dřevinných člunů Titaniku který v jednu hodinu 50 minut ještě zbýval na člunové palubě, byl člun číslo 4. Více než před hodinou se její Leichtoller pokoušel spustit jako vůbec první záchranný člun. Chtěl, aby do něj cestující nastupovali z paluby A, ale provedení tohoto záměru zabránila uzavřená okna promenádní paluby. Leichtoller dal příkaz k jejich otevření a člun zatím zůstal vyset na pan, úrovni paluby A. Mezitím někdo zjistil, že přímo pod ním vyčnívá tyč tvořící součást zařízení k měření hloubky. Námořník Sam Parks a kladni, skladník Jack Foley proto se šli dolů, aby ji odsekli, ale byl problém s obstaráním sekery. Čas ubíhal. Lektorer nehodlal čekat a přešel k jiným člunům na levoboku. Tak zůstalo číslo čtyři úplně nakonec. Cestující, kteří se i hned z schromáždili kolem tohoto člunu, náleželi ke smetánce první třídy, byli velmi ukáznění a bez výhrad respektovali pokyny důstojníků, ale jak čas ubíhali, oni začínali být zmatení a neklidní. Napřed byli odesláni na polubu A, potom jim bylo řečeno, aby se vrátili na člunovou palubu. A když je Stevar Dot opět poslal na polubu A, manželce prezidenta pensilvářských železnic, Jona Tyera došla trpělivost a vykřikla, tak nám k sakru konečně řekněte, kam máme jít. Nařídili jste nám jít nahoru a teď nás posíláte zpátky. Tentokrát však byla již okna na palubě A otevřena. Někdo dokonce položil palubní lehátka přes zábradlí k okraji člunu a tak vznikl improvizovaný mustek. Leichtoler, stojící jednou nohou na zábradlí a druhou na obrubě člunu, pomáhal ženám a dětem nastoupit. Nástup probíhal rychle a spořádaně. Muži uklidňovali ženy tvrzením, že parníky Olympika Baltic, které plují Titaniku, dorazí každou chvíli a všichni budou zachráněni. Jeden z manželů podal své ženě před jejím odchodem do šunu svítek bankovek s poznámkou, že mohou být odděleni, může tedy peníze potřebovat. Když nastupovala s komornou manželka multimilionáře Johna Jacoba Astora, Plukovník Grace jí pomáhal vyzvednout přezábradlí a Lightoller usadil ve člunu. Astor, nakloněn přezábradlí, požádal Tolera, zda by mohl nastoupit se svou ženou, aby se o ní postaral, vzhledem k jejímu delikátnímu stavu. Paní Astorová byla totiž těhotná. Nekompromisní Lightoller, který se přesně držel pokynu kapitána a jak se ukázalo, ani nevěděl, že žadatel je. J. Astor odpověděl, ne pane, žádní muži nesmí nastoupit do člunů, dokud nejsou naloženy ženy. Astor neprotestoval ani slovem a odmítnutí přijal s klidnou rezignací. Pouze se Lektolera otázal na číslo člunu. Číslo čtyři, odpověděl druhý důstojník, a víc řečeno nebylo. Poté se Astor od skupiny cestujících první cíly vzdálil a jeho další osudy, kromě tragického konce, už nejsou známy. Leiktoler později plukovníku Gracie mu sdělil, že předpokládá, že se Astor ptá na číslo člunu, aby si na něj mohl stěžovat. Gracie však byl přesvědčen, že multimilionář chtěl vědět číslo člunu proto, aby mohl svou ženu snadněji nalézt, pokud by se sám zachránil. Obrovský majetek, za který bylo možno koupit 20 Titaniků, nebyl on osudovou noc Johnu Jacobu Astorovi k ničemu nemohl mu zajistit ani jediné místo v záchraném človu.